Podle posledních informací zůstává situace ve Stínadlech nadále napjatá. A co na to indočínský parlament? Převážně jasno až téměř světlo na frekvenci 88,2. Evropa, papa, Evropa, papa, Evropa, papa, dvě. Ty vlastně dneska žiješ je ptát. Jseš možná huňáč. Možná škoroň. Možná taky Sergej Pupka. Do zadista tankista. Grigorio. Šariku, Knoze. Program Evropka. Evropa, papa, Evropa, papa, Evropa, papa, dvě. Evropa, papa, Evropa, papa, Evropa, papa, dvě. Otočím jen knoflíkem v mý vlastní studiový hlavě. Je to bylo ve smyslu a přitom cítíme se zdravě. Já, odplouváme na velrybě do rokokových krajů. Venku sněží, proto dneska červencový bomby hraju. Sranda, sranda, fanda. Všichni strašně kalej. Ty nestíháš a hrdina seš málej. Baby, baby, mám batok plnej krekrů. Ty blázínku, jdeme na diskotéku. Dobrý den, co si vlastně myslíte o Evropě 2? Já nevím, jsou čaroky. Jsme sami. To je modrobílá pěna, co ještě může přát si od života žena. Já nechci být v tom. To je všechno.